jsem se na to díval. Tak strategie je takováhle, já vás pustím dovnitř, pojďte dovnitř, ať nás neodposlouchávají. A naše strategie bude taková, že musíme nějak prvně odlákat a až potom můžeme krást. Ale jak nechceš odlákat? Právě, ale musíme se nějak rozdělit, chápeš, Boucha, že třeba Kid odláká, my to ukradneme a takhle a třeba se můžeme střídat. Je to říkat neviditel, nebo jsem prostě takhle ploplíci, vy taky o tom nejde, že jsem tady, kdybych nemluvil. Jako ta neviditelnost je docela chytrá, tak pojďte do obchodu a nakoupíme si nějaký věci na to, aby jsme ukradli to tím musíme začít, tak pojďte rychle do shopu. Já vůbec nevím, jak se ty dragony kaneoly rozdělíme, oni jich tam mají 10 a každý si můžeme dát 3 a jednou můžeme fusenout, ne? No, to bude něco dobrého v té fuse machine, to bude ten los kombinacionas. Uděláme to tak, že já budu mít 4 a vy budete mít každý 3. Ne, fuseneme. Každopádně teď jdeme nakupovat. Trospy, co bys teda koupil? Já bych rozhodně koupil ten plášť neviditelnosti, jak říkal Kyďák. To je podle mě důležitý. To by ta plášť a těhle hopsavity.